Takže čau všichni, já vás vítám u nového videa. Hrozně jste si psali o nový video a mě prostě napadlo, že bych to mohla nějak skloubit s vánočním videem, o které jste si mimochodem taky psali. Chtěli jste vlog, ale ten asi úplně tak rychle nevyjde, teda aspoň rozhodně ne teď. No, každopádně, dneska tady mám tématiku, je to opět sketch a zaměřila jsem se vlastně na Vánoce se psem a Vánoce bez psa. A jdeme na to. První věc, tady mám cukroví. Když žijeme bez pejska, tak většinou děláme takové cukroví, jako jsou perničky a tak různě. A když žijeme s pejskem nebo jiným mazlíčkem, tak kromě cukroví pro sebe vyhledáváme i třeba sušenky, které bychom mohli dát svým mazlíčkům. K Vánocům patří také ta vánoční pohoda. Ovšem, když jsme sami, můžeme si ji krásně užít. A když máme pejska, tak přece jenom on nechce tolik té pohody a musíme ho brát ven, sportovat, trénovat, no zkrátka musíme také věnovat nějaký čas jemu a nejenom válení se a koukání na pohád. Skoro každý se fotí, na Vánoce obzvlášť. Ovšem, když jsme bez pejska, tak se samozřejmě fotíme sami, nebo si fotíme cukroví, nebo stromeček, prostě máme v telefonu normální fotky. Ale když máme pejska, tak máme furt nutkání oblíkat ho do vánočních oblečků a dávat ho na různá místa. Prostě máme telefon plný fotek se psem. Na mě koukej. Sem koukej. Ne, sem. Tak. Dudu. Další bod, jehož záběr jsem zapomněla dát, jsou dárky. V životě bez pejska dostáváme dárky od rodiny a také rodině kupujeme. A když máme mazlíčka, tak ať už se týče nakupování nebo rozbalování, hodně věcí patří právě jim. A tohle jsem sem prostě musela dát, protože jak máme o Vánocích ten relax, tak hodně lidí taky spí, většinou třeba u pohádek. No a to se vám spí lehce, když si můžete spát v klidu a nikdo vás neruší. Ale pejsek nechce, pejsek by šel nejradši sportovat nebo něco dělat a tak prostě moc spát nemůžeme. Tak jo, to by bylo pro toto video všechno, vy se mějte krásně, užívejte si Vánoce, zítra vyjde nové video, které se bude jmenovat, jak se celé toto video točilo, čili to budou bloopers, mějte se krásně a ahoj.